10,5 kilometru dlouhá dráha z Frýdlantu do Heřmanic se nazývala Heřmanička, nebo taky Kudlánka. Heřmanička, že vedla do Heřmanic, a Kudlánka, protože každý ráno, když přišli průvodčí k vlaku, museli vlakvedoucímu ukázat ostře nabroušený nůž, protože ten fungoval taky jako záchranná brzda. A s tím nožem se přeřízl provaz, kterým byl ten vlak vybaven k brždění. Osud Heřmaničky jakoby korespondoval s nelehkými životy obyvatel Frýdlantského výběžku. Ani ona neměla návěstidlo vždy na volno. Nejprve ji totiž vyprojektovali jako normálně rozchodnou, pak jako úzkorozchodnou, potom ještě snížili rozchod jejich kolejí na 750 mm, i když v celém CAK mocnářství byla norma 760. Důvod byl jednoduchý. Heřmanička se měla napojit na systém žitavských úzkokolejek s pro nás netradičním rozchodem. Koncese byla Frýdlantským okresním dráhám vydána únoru roku 1899. Stavba započala v dubnu téhož roku a byla ukončena v srpnu roku 1900 a 25. srpna byla trať slavnostně uvedena do provozu. Výjíždělo se ze samostatného nástupiště úzkorozchodné dráhy, které mělo i vlastní výpravní budovu a které, máte-li trochu fantazie, dodnes najdete před Frýdlantským nádražím. Nejvyšším bodem na trati byl Dětřichov. Úvraťová stanice, tedy místo, kde lokomotiva musela objet vlak na druhý konec, aby mohla pokračovat dál. No a potom už se 33% klesáním sjíždělo do Heřmanic. Heřmanice byla pohraniční přechodovou stanicí, jedinou úzkorozchodnou v Rakousko-Uhersku. Nádraží bylo rozděleno na dvě poloviny. Jedna polovina byla Frýdlantských okresních drah, druhá polovina Saská. Byly zde byty úředníků, celnice, výpravní kancelář, výtopná. Zkrátka v Heřmanicích bylo všechno, co měla mít řádná železniční stanice. Chátrající nádražní budova v Heřmanicích si do dnešních dob nese své smutné tajemství. Při obsazování tratě po druhé světové válce byly u německého přednosti stanice nalezeny zbraně a tak byl zastřelen. Dráha sloužila více než 3/4 století pro osobní dopravu. Ta fungovala až do roku 1976, kdy byla doprava na železnici uzavřena pro její schátralý stav, protože delší dobu se do ní neinvestovalo, vlaky vykolejovaly a obsazenost vlaků byla tak nízká, že se to i hodilo a železnice se k 13. lednu 1976 zavřela. K úřednímu zrušení dráhy došlo až v roce 1984 a k definitivní likvidaci v letech 1996 až 1997, kdy byly koleje odvezeny do šrotu. Tajemný osud čekal také dva ocelové mosty, které zmizely ze dne na den a nikdo dodnes neví kam. Jak se tak dívám na stav nádražní budovy tady v Heřmanicích, dává mi tak rok, maximálně dva. A se znovu s provozněním Heřmaničky to taky nevidím moc růžově. Inu, budoucnost má nejistou.